Město Cheb hodlá zřídit další sběrný dvůr, kam mohou občané vozit využitelné a nebezpečné složky komunálního odpadu a objemnější věci. Areál bývalé nejstarší vodárny u sídliště Skalka zakoupí radnice za zhruba 5 milionů korun. O koupi nyní jedná s majitelem pozemku a budovy, kterým je společnost Chevak. Na 10 tisíc obyvatel, tak jak to i směrnice doporučí, by měl vzniknout jeden sběrný dvůr. Dá se říct, máme tady 2 roky již sběrný dvůr ve Velkorově ulici a dneska se snažíme tyto služby zintenzivnit, takže byla vytipována lokalita v ulici Americká, je to pod obchodním domem Norma. Nové místo je mimo zástavbu, v okolí jsou průmyslové objekty bývalých podniků SK a Kovo. Pokud vše půjde podle předpokladů, mohl by dvůr fungovat od nového roku.